Tak Vláďo, ahoj, vítej ve Spartě. Jaký jsou tvoje první dojmy po tom, co se přestup dotáhnul? Ahoj, díky moc. Jsem strašně rád, že to dopadlo, že se kluby domluvili a teďka můžu mít hrát svým Spartě. Určitě nějaký tlak bude a nějaký ty příjemnosti přijde, ale jsem na to připravený a v tom dospělém fotbale už se pohybuju 2,5 roku, takže si myslím, že nebo věřím si, že to bude v pořádku. Já doufám, že se do toho nějak průběžně dostanu a těším se, až nastoupím třeba na Letné. Budu mít první start do Spartu a pak už se to nějak rozjede a bude to být nahoru dolů, ale sám se na to těším a doufám, že to zvládnu, nebo věřím si. Na pozici defenzivního štítu dnes 20-letý Ladislav Krejčí. Krejčí si dneska opravdu nekomplikoval život, odvedl své v těch soubojích, přece jenom pro ně je to stále ještě sbírání zkušeností. Tady toho? Tady toho. No, vole, nejsi velký omlet. To si žere tak. Větší, větší. Hoho, já tě klepnu. Na jaké pozici hraješ nejčastěji? Tak nejčastěji jak tady. Stopírka si občas vezu, no, když je krize, tak si dám jako, vlezu si nahoru, no, na tu rušku. Dobře se, jdeme dál. To je promulka, p***. Jdeme, nebo je to bolest, je to blízko, musím si zatím. Sparta dnes porazila Baník ve čtvrtfinále MOL Cupu 5-0. Je to výborný, tohle je. Teď už ale konci a Sparta jde do finále. Já nějak chci vyhrát pohár, protože to třetího fleka a pak se oslavím, že se stoupím. Důležité je, že jednou ročně se také hraje finále poháru. Tentokrát se potkají domácí fotbalisté se Spartany. Takže si jdeme pro MOL Cup, tak to navigoval z toho až vítězství. No tak všechno to vedlo k tomu, jo, my jsme byli nastaveni tak od začátku, jsem rád, že to vyšlo. Jeho centra, tam je Krejčí a je to gol! Svůj jubilejní 50. ligový start oslavil tím nejlepším možným způsobem. Nový kop, který byl zahrán naprosto báječným způsobem. Ještě jedna rána, Sparta snižuje na 1-3. Svůj už čtvrtý gól v téhle sezóně dává Krejčí. Já chtěl jsem do toho. Já budu se hodně slavit jenom. Dobře, tak. Tam hlásil Krejčí, dává gol, další gol, opět je to Ladislav Krejčí a Krejčí dává i třetí gol. A ukazuje se, že z něj tady na Letné roste lídr. Ladislav Krejčí se v pokutovém území dokáže vždycky zjevit na pravém místě. Na Ladislav Krejčí svým druhým gólem otáčí skóre. Začneme šalalami. Šalalala, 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 šalalala.
dá se to tedy chápat tak, že jste novým kapitánem Sparty? He's here for different reasons. He's one of the quality players that we have, but he's also the new captain of the club and the team. První soupoje, druhý soupoje, všechno odražený balon, ať to máme my. Krejčí debitoval v dresu Brna proti Spartě, teď kope penaltu. Spartianský kapitán uklízí balón, nacvičený signál a gól! Sparta vede 3-0. Jako správný kapitán si vzal balón. Stanislav Krejčí dává gól. Na cestou gól, který dává Krejčí. 5 zápasů, 5 gólů. Ve druhé minutě se raduje kapitán Ladislav Krejčí. Svůj další gól. Krejčí vyskočil nejvíc a dává gól. Tohle může být velmi důležitý moment zápasu. Teď může Sparta dát z penalty. Kontaktní gól. Krejčí důležitý okamžik zvládá. Rozuzlení dnešního večera. Ladislav Krejčí proměňuje, zavěšuje, Sparta ve své 4. minutě dává gól. Vole, nešetříme se na nic, vydržíš 60, vole, tak půjdeš pak dolů, ale jezdíš těch 60. Úplně jiný zápas, úplně jiný přístup, úplně jiný. Je tady derby číslo 307. Sparta Slavia. Dá se říci skoro o všechno. Další důležitá hlavička, která vytáhne do pokutového území. Mabila, tohle je nedovolený zákrok. Ta při remíze 3-3 byla velká, tahle je ještě větší. Krejčího penalty. To už je Sparta hodně blízko a teď už má odpracováno. Splnění mýho životního snu. Jsem strašně hrdý, že se nebo šťastný, že se můžu odškrknout, protože to pro mě znamenalo jako strašně moc. Já jsem na tom byl fakt až jsem na tom lpěl a jsem rád, že to spadlo to za mě strašně a teď už budu jenom slavit. Opět to bylo Ladislav Krejčí. Můžu čo, modrý?
100% concentration. Before the game, I said we are here in this group of stage against Gala, thanks to our style of play, how we played before in these games. And I thought we can lose this game only if we didn't play like us, if we will be scared and other things, and we wasn't. So this is not a lose, this is just another challenge for the next week, for many what we will have in the season. So take it like a challenge, we will pack it into zero. Ještě nabídka a tohle gol! Sparta